rozhovoru pro naše klubové stránky jsem si pozval Luboše Kalovu. Je to bývalý reprezentant České republiky, vícemistr do 20 let z Kanady a bývalý hráč týmu, jako je Zbrojovka Brno, CSKA Moskva, Sparta Praha, Dukla Praha a Slovácko. Luboši, vítej. Ahoj a zdravím všichni sledující. Ty jsi vlastně po těchto bohatých fotbalových zkušenostech stal novým obchodním a marketingovým ředitelem v Bohunici. Mohl bys nám říct, jak jsi se vlastně dostal k nám do Bohunic? No je to vlastně loni v létě, když jsem tady realizoval svůj pátý ročník fotbalového kempu, tak vlastně během tří týdnů, když jsme tady byli takřka denodenně od rána do večera, tak jsem měl možnost se víc poznávat s naším panem předsedou Němcem, s Frantou Schneiderem, který je tady současný sportovní ředitel. A jsem rád, že během těch tří týdnů jsme se tady bavili o kompletní možnosti spolupráce a hlavně i vizí, kam by se bohunický fotbal mohl posouvat. A to, co jsem slyšel od obou z nich, se mi strašně líbilo a proto jsem říkal, že bych určitě byl rád součástí tohoto projektu nebo respektive novodobé historie našeho fotbalového klubu Tatran Bohunice. Domluvili jsme se a strašně si to vážím, že tady můžeme společně tvořit tyhle ty hodnoty. Mohl by si našim divákům prozradit, v čem ta pozice obchodního a marketingového ředitele spočívá? No, určitě bych to rozdělil na dvě části, je to obchod a je to marketing. Co se týče obchodu, tak si v prvé řadě vážím, když jsme se tady bavili o našem panu předsedovi Němcovi, o Frantovi Schneiderovi, že oni oba dva už, než jsem sem nastoupil, tak udělali moc práce pro to, aby se tady klub rozvíjel v rámci obchodních partnerů, zhánění financí do klubu, aby se tady ten klub mohl rozvíjet. Strašně se mi líbilo, že tady už byla vlastně domluvená ta podpora, co se týče dotací v rámci rekonstrukce kompletních šaten a zázemí klubů, které vlastně sehnal a zařídil náš pan předseda. Franta Schneider tady zařídil také docela dost partnerů kolem sebe, známých. A já jsem právě proto říkal, to jsou přesně ti lidi, kteří chtějí dělat fotbal pro fotbal a pro ten rozvoj. No a já díky tomu, že jsem vlastně během 6 let mých pracovních zkušeností nabíral spoustu kontaktů a známostí. A věděl jsem, že ti lidi, kteří věří nám, co jsme dělali, tak budou věřit i tomu, když budeme chtít rozvíjet tady náš fotbalový klub v Tatranu. Tak jsem společně s Frantou vlastně půl roku pracoval na tom, aby jsme ty lidi objeli a strašně si to vážím a chtěl bych poděkovat všem našim partnerům, protože jich je více jak 30, včetně hlavního našeho generálního partnera firmy Jet Investment. Teď jsme se zhodli na tom, že bychom chtěli hlavně ten klub postavit na pevných základech, rozvíjet mládež, aby tyhle ty hodnoty tady byly v klubu. No a s tím jsou souvisle ostatní věci jako akce a pořádání věcí, aby jsme i klub dostali vlastně jako kdyby na venek do vnímání veškeré veřejnosti. Takže za to jsem strašně rád, vážím si to, moc děkuju všem partnerům a hlavně teda ještě jednou děkuju lidem, kteří jsou tady v klubu, kteří tohle to chtějí dělat stejně jako já, protože já jsem tyhle ty lidi pro fotbal hledal. No a pak máme vlastně marketing a ten je spjatý už se vlastně s obchodem. Je to kvůli tomu, že jakákoliv značka, brand se musí rozvíjet. Takže vidíte, že prostě tady máme znak, tady máme znak, tady máme na krásném hrníčku. Já jsem jenom vždycky si dám s dovolením dobrou kávu z našeho klubového hrníčku. Takže je to taková jako krásná věc, kdy ten brand a ta značka se rozvíjí a my prostě proto budeme chtít určitě rozvíjet naše sociální sítě, webové stránky, budeme připravovat nový web klubový, takže to jsou všechny strašně důležité věci. A když to spojíme s těmi akcemi, které budeme chtít realizovat během celého roku a budeme dávat na venek i ten marketing touhletou cestou akcemi, které budeme chtít dát pro naše děti, pro veřejnost, pro dospělý A tým, takže pro naše partnery. Tak tam vidím já si u toho marketingu, kde bychom to mohli dál rozšiřovat. Vidíme tady tebe, jo, člověka, který je kapitán našeho A týmu. Strašně se mi to líbí, že tady prostě ten marketing děláme společně, protože ty se třeba staráš o web, staráš se o sociální sítě, o Facebook. Máme tvého spoluhráče Davida Petříka, který se stará o Instagram. A to se mi líbí, že prostě žijeme tím znakem a žijeme tím brandem a budu rád, když to tak dál budeme rozvíjet. A kdybych si mohl vymíchnout jednu věc, která se ti nejvíc líbí na Bohunici. Jsou dvě věci. Ty základní, ta první a nejpodstatnější je to zázemí. Ten areál našeho fotbalového klubu si musím a troufnu říct, že je jedinečný v Brně. Díky tomu, že v jednom místě máme dvě hrací plochy osvětlené, jednu travnatou, jednu usumělou trávu, pak dvě haly. To znamená, pro rozvoj kohokoliv z nás, od těch nejmenších až po ty největší, je na nejvyšší možné úrovni a hlavně pro rodiče komfortní, protože nemusí děti nikde vozit po 6 místech v Brně. To se mi strašně líbí, za to jsem nejvděčnější. Teď, když vidím ještě rozvoj zázemí klubu, šatem a další možnosti, které se nám tady naskytají, tak toto jsou základní atributy pro to, aby jsme mohli ten klub někde posunout. No a druhá věc jsou ty lidi. To jsem říkal od začátku, jak už se tady o tom bavíme, že ty lidi se mi líbí, že tady prostě fakt jsme všichni jedna společná rodina, kteří táhneme za jeden pro vás, chceme všichni udělat všechno pro to, aby se ten klub někde posunul, máme všichni společné vize. A věřím tomu, že když takhle budeme dál pokračovat, tak ty naše cíle a vize můžeme splnit v budoucnu.
Když jsi zmínil areál, tak ty jsi v něm v loňském roce organizoval svůj pátý ročník fotbalového kempu. Tak mohl bys nám říct něco o svém fotbalovém kempu a popřípadě prozradit, jestli byl šestý ročník? Tak určitě bych chtěl pozvat všechny, šestý ročník bude tady v areálu Tatranu Bohunice. Jsem za to strašně rád, že jsem se loni vlastně s pátým ročníkem přesunul. Šestý ročník bude opět probíhat tady během prvních tří týdnů v červenci, takže se na děti moc těším. Pokud budete chtít, máme ještě volná místa, samozřejmě už ze 70% máme zaplněno. Každopádně můj fotbalový kemp je zaměřený ze 60% na fotbalové tréninky, které jsou tady v areálu, na travnatém hřišti. No ale samozřejmě s tím jsou spojené i ostatní, ty 40% bývajících tréninků jsou mimo areál, ale jsou všechny spjaté s tím fotbalem. To je to, co jsem já jako dítě dělal, abych jednou mohl být velký fotbalista. To znamená, máme kvalitní kondiční tréninky v písku, máme cyklový let, jdeme plavat, jezdíme na výlety, pořádáme vlastně výlety na ligové stadiony. Letos, pokud by se nám to podařilo a situace tomu dovolila, tak máme výlet na Rapid Vídeň. Takže celkově musím říct, že za těch, když to vezmu 5 let, co jsme zrealizovali, tak jsme na to strašně rádi a budeme chtít v tom určitě dál pokračovat a dělat radost dětem, kteří prostě se s námi toho kempu zúčastní. Takže kdo budete chtít, můžete se přihlásit, těším se na vás. To určitě neváhejte. A vlastně po tom příchodu se Bohunice ubírají novým směrem, tak mohl by si říct, jaké by měly být priority, cíle a víze pro naše Bohunice do budoucna? Tak já bych chtěl říct hlavně tady zmínit dvě věci, a to je jednota a týmovost. To znamená, aby jsme všichni jednotně šli za tím cílem, protože ta jednota, pokud sdílíme nějaký cíl, je strašně důležitá, týmovost tomu 100% taky. Takže co se týče jednoty, tak jde o to, že bychom chtěli tady do všech prostě lidí, co jsme v klubu, dnes to, co prostě máme my dva třeba a všichni, co tady jsme, aby viděli, že prostě tím fotbalem žijeme, tím klubem žijeme a tím, aby prostě oni to vnímali, že je potřeba v tom, s tím žít taky a udělat všechno, co je v našich silách, aby jsme toho cíle dosáhli. Ta jednota je nastavená v rámci tréninkových jednotek. U trenérů jsme se shodli, že by byla fajn, to znamená, nastavili jsme nějakou strategii a filozofii klubu, která je totožná ze všem, nebo všichni se s ním stotožnili. Takže to se mi strašně líbí, že protože ti lidi, kteří tady jsou, tak vidí, že tomu klubu dneska, nebo klub vedou lidi, kteří ten fotbal dělali, naopak jednak na profesionální, co se týče hráčské, ale dneska už pozice vedení a všichni furt se snažíme dělat to, co v tom fotbale, dosahovat nějakých cílů a jdeme si poctivě za tím. Takže to se mi líbí, že i ti lidi všichni nás tady vnímají a my z pozice vedení budeme určitě dělat všechno pro to, aby to takhle bylo neustále, aby jsme my taky šli tím vzorem všem ostatním. No a ta týmovost, ta je s tím spjatá, to znamená, aby jsme všichni táhli za jeden pro vás. A jednotlivci vždycky tvořili takovou tu třešinku na dortu, to znamená, každý z nás ve vedení prostě udělá nějakou věc navíc. Každý na hřišti udělá nějakou věc navíc, to znamená, trenér udělá věc navíc. No a potom samozřejmě s tím jsou spjaty i ty naše děti a všichni ti, co vlastně v klubu jsou, aby viděli, že oni taky chtějí dělat něco navíc, protože ty vzory mají. Takže toto se mi strašně líbí a chtěl bych v tom tak dál pokračovat a jsem rád, že takhle jsme si to nastavili. A kdyby si mohl na závěr něco scházet našim příznivcům a našim fotbalistům a fotbalistkám, co by to bylo? Tak v prvé řadě bych vám všem chtěl scházet, ať jste hlavně zdraví a máte štěstí v životě, protože zdraví bez štěstí taky není úplně ono. No a samozřejmě k tomu je vzpjatý to, že v letošním roce a v předešlých letech vždycky to bylo stejné, protože Tatran je klub, který se snaží dělat všechno pro rozvoj klubu, tak bych byl rád, kdybyste tu lásku k tomu klubu získali, tak jako máme my všichni. A věřte tomu, že my pro to uděláme maximum z pozice vedení, hráčů a všech, co se tady toho klubu, nebo všem, kdo se tomu klubu věnují. A buďte s námi, podporujte nás a my věříme tomu, že vám to budeme chtít vrátit. Luboši, děkuji moc za rozhovor a už příště tady přivítáme druhého ředitele toho sportovního. A tím je František Schneider. Hezký den všem.